Zdravím všechny, vítám vás u dalšího dílu našeho vaření. Co jsem si pro vás dnes připravila? Zdravá pizza. Pojďme se podívat na ingredience. Potřebujeme jeden květák, šunku. Šunky máme 3 druhy. Nejvyšší jakosti, výběrová a standard. Doporučuji používat nejvyšší jakosti. Sice je o něco drahší, ale kvalita se vyplatí. Sýr strouhaný se sníženým obsahem tuku, vaječné bílky, papriku, rajče, kečup se sníženým obsahem kalorií a koření na pizzu. Pojďme se podívat na postup. Jako první si uvaříme květák. Buď normálně ve vodě, nebo já ho dělám v mikrovlnce. Je to rychlejší, méně pracné. Květák nalámeme a dáme do mikrovlnky na nejvyšší výkon zhruba 12 minut. Počkáme, až se nám květák uvaří. Hotový květák vložíme do mísy. Přidáme vaječné bílky. A koření na pizzu. A teďka rozmixujeme tyčovým mixérem do hladké směsi. Vzniklá směs by měla mít takovou konzistenci, a rozprostřeme na pečící papír na plech. Toto bude korpus pro pizzu. Dáme pec do trouby předehřáté na 200 stupňů a pečeme zhruba 20 minut, až je těsto lehce hnědé. Nakrájeme si rajčátko a papriku na drobno. Korpus máme hotový. Nyní si dáme trošku kečupu, přidáme koření, šunku, papriku a rajčátka, a zasypeme sýrem. Dáme pec zpátky do trouby na stejnou teplotu dalších 15 minut. Takže pizza je hotová. Pojďme se podívat, jak krásně vypadá. Vypadá úplně jako normální pizza a ještě lépe chutná. A tento recept mě inspirovala jedna moje závodnice, která je nyní v dietě, ale její původní receptura byla daleko dietnější. Měla tam kuřecí maso, nebyl tam žádný sýr. Variací se meze nekladou,
Můžeme použít v podstatě cokoliv. Kdo by chtěl trošičku více sacharidové těsto, přidá ovesné vločky, můžeme přidat tuňáka, cibuli, cokoliv nás napadne. Nyní mi už nezbývá nic jiného, než vám popřát dobrou chuť. Doufám, že tento recept si vyzkoušíte, protože je opravdu